Shit banana. Dobrý. Kámo, aha, au. Kámo mi poslal to hečko za litr. Že David, hej, nechtěj, ať se vytočím. Asi jo. Počkej. Týpci, hele, novej tank, jedem na něj, kucí, no dobrý, no. Tak krásná hra. Pičo, to se jen tak na zemi spawnujou sračky, nebo co? Mně chybí jeden gold, chat, mně chybí jeden gold. Jeden gold. Vykuste si prdele, vy parchanti. Všechno zatím byly boti? Jo, co jo. Kromě toho červenýho. Je to úplně. Kámo, ale do píče! Nemůže to prosím prostě fungovat? No prdele, co to bylo, já nevím, do hajzlu, kurva. Track, jo, ty nehraješ, aha. Mrdá ti! Dobrý den, já mám LTčko a jsem ve všem lepší všechno. Cupa, co zkoušíš, týpku? Máme view range a máme pohyblivo. Kdo tu jde? A oni jsou na Discordu, oni jedou. Oni prostě jedou. Sleduj, hele. Hele, Xero, jedem, kluci útok! Pěkně! Nice! Novine, klipuj si ten content. Je to šťavnatý. So good and tasty! Kolo, kolo, mlínský, za 4 rýnský. Chceš dostala 5 somhevy na kromě interklipu? Jseš úplně retardovaná, úplně. On nemá vložku, on nem. Dobrá se, kde nevíš? Levo v rušku. Moc mě mrzí to první fail hečko. Very sad. Anyway. Jako já ho klipnu dřív než on mě. Jo, on je full hub, to mi... Oh, prosím. Ne, on není vidět! Ty prase hnusný, vole! Najdi si v oknu a vyskuč z něj! Za 1100 ta štípla. Jo, chat, víte, co jsem si chtěl udělat? Já jsem si chtěl udělat... Počkej. Jak se já chleba? Prostě Cápek byl full HP, no? Trvalo kolik? 5 sekund byl v garáže? Co bývá, už není. Nemůžu rád metka. Kamaráde. Co mám jako dělat do píči? To je na mě kurva jolujou. You should kill yourself now! Rozsvíčí XK, mohl bych, že? Hodička, kámo, ten iPad vydrží všechno. Trošku odřen kraje, ale už mi jako spadl z postele a z různých jako divných míst a kámo vždycky přežil. Vždycky most. Budem dělat, jakože tu nejsem, stáro, jo? Já tu nejsem. Já na ní takticky skočím, hele. No, teď jsem takticky v píči!
než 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 ne. Já ho nerolnul, prosím! To se tu znamená posrá v týhle skurvený, že? On nerolnul pak ještě dva bounce. What the fuck? Klik! Za nula, bebečku debilní! Koliko to černý? Nemá kamo, nebo nemí ani vložku, watch. Já nedal má? To pět. Proč jsem měl pomylem hečko? Proč bouncuju? Teda já musím říct, že nevím. Tak ne? Tak ne! Počkej, jsem mrtvý, ale. A co bych o něm měl vědět? Kromě toho, že má v prdeli talisman štěstí? On nechtěl mě, aha, lol. LTčko se pro mě obětovalo legit prostě. Přátelství je sračka. Byl brain lag trošičku. Někdo, kdo vyřezává do dřeva, truhlářně něco vyrábí. No takže prostě řezbář to je. Takže to je prostě řezbář. Dřevořezbář. Protože my taky můžeme dít jako dřevořezbář. Dřevořezbář je a dost čet! A dost! A dost! A dost! Já už to neumím ani řízl. Nevím, kámo, jsem bejvalý 4K, je proč hráč a mám 2500, kurva, co to je? Teda já, jakoby, chápeš, ty, já, my. Doslova bounce do prdele. Haha, ty taky, kámo, je větší, důraz 121 a nic jinýho, vole. Dostanu přes píču. Já dostanu přes píču, protože TVPčka jsou dobrý balancnutý tanky prostě. TVPčka jsou super, no, teďka. TVPčka jsou moc super. Já se schovám, přežiju ještě chvilku snad. Jo, na nikoho nevidím, kámo, za sebou. Furt tam je. Za chvilku padne killchat. Co si počne? Kam já ti ukážu, jak vypadají oba z nich, jo? Sleduj. Sleduj chat. Normálně. Naše dvojka je tohle. A to fávo je, já nevím. Tohle jsou oba dva, kámo, takhle prostě. Takhle si gamesí tanky, tady ty dva lidi prostě. Legit takhle kam vypadá, nebo takhle úplně. Vole, já jsem hustý. A já jsem greedy. Já jsem greedy píčus. A znovu ocituji. 100% píčus. Vybavení na badgera. OK. Musím odemknout iPad, vejď, se zamkl, jak spadl, nevím proč. 2 hours later. Vybavení na badger, já jsem ti ho neukázal, že vlastně? Nic. Příští to. Před příští hrou. A few inches later. Day 2. Teďka jsem si koupil akci X a drtím public, akce X je popíček svině. Vybavení! Vybavení na badgera, Jaromíre! Kurva! Ty debile hloupej! Day 3. Jakoby. Nezabudni na vybavení badgera! Chat, já mu ho prostě neukážu. Day 4. Jak by řekl pan Avk RNG, ostuda pinku. Ostuda pinku. Vybavení na badgera, vybavení na badgera, vybavení na badgera. Vybavení na badgera. Chat, já vím, já vím. Pierce dává ránu a Defender dává low roll za 294 a já když jsem tady to viděl, tak jsem jako říkal takže nejen, že klučina je prostě chodící reklama na štěstí na padání tanků z beden, na padání stovek tisíc goldů z beden, ale doslova i ve hře. Co rád, prostě píšeš sračky do chatu, fakt jako, co zpráva? Nechcete pak zahrad? Zahradu!
Ty píčo, a ty vole, a jakoby já začínám mít dost tohohletoho skurvenýho chatu. Můžete se naučit psát jak lidi česky? Je to tak těžký? Ty píčo, zahrát zd? Kam doslova, kdyby si prostě před šimpanze v zoo dal klávesnici, tak ti napíče slovo zahrát správně. Ty píčo. Je tady ještě hečko, watch. Úplně nový attachment, MG08, což je nějaký ruský prostě kulomet. Au, jep na to, aha. To je Sagenkerino, trošku. Neříkej mi, že to přežiju, neříkej mi, že... To jsou rebílci. Ach jo. You son of a bitch.